tihle lidé měli zrovna koitus z mašní. Tady máš důvody, proč je tak dobré. Za prvé, mašení s posílením pomáhá se uvolnit po dlouhé v práci, díky čemuž přestanou přemýšlet nad každodenními hloupostmi. Za druhé, také zvyšuje citlivost, díky čemuž je každý jeden dotek mnohem intimnější. Za třetí, mašení zvyšuje libido, neboli chuť na věc. Za čtvrté, zmaštěné myšlenky vám přináší tendence experimentovat a zkoušet nové věci, díky čemuž se dostanete z rutiny. Díky kombinaci těchto čtyřech hlavních faktorů mašení s posílením pomáhá zintenzivnit, zintimnit a zlepšit celkový zážitek propojení. Tak co? Mastíš taky zmaštěný?